OK, test, test. Já tady otevřu nějaký projekt. Pojďme si udělat rychlej tutoriálek na instrument, track a MIDI a použití MIDI v Bitwig verzi 5. Já si nepamatuju, co tady hraje, tak se budeme pustit. Super fail. Smažem to a začneme od začátku. A začneme tak. Pojďme se podívat. Pojďme si najít na téhle stránce, o které jsem mluvil, nějaký. A tady vidíme. Pět. Hodnocení pět, čtyř. Zkusíme se stáhnout se něco a použít to, jo? Takže stáhnu tuhle věc. A rovnou ji dám otevřít. Musím měl staženou, jak bylo vidět. Tak jo, teď jsme v Bitwigu. Sitgrid 1. Takže já pomocí tabu si přepínám mezi Arranger a Clip Launcher View, co jsme si probrali. Tak si pojďme ukázat, jak se používá MIDI. Důležitá věc tady, když zmáčknete klávesu Caps Lock, a dám si tady rekord. Když dám tady rekord, to znamená, že se mi aktivuje vstup. Jakýkoliv vstup mám tady nastavený. Nebo když jsem si klikl na ten track, tady nastavený na vstup mám all ins, všechny vstupy. Computer keyboard, touch keyboard. A kdybyste měl nějaký MIDI kontroler, tak tam bude taky. Ale já když zmáčknu klávesu Caps Lock, jak vidíte, že já můžu. Jo. Hrát noty. Pomocí, pokud se nepletu, Y a X, jo, se dostanu o oktávu níž. A pomocí CV vedle se nastavuje velocity. To znamená jako síla úderu, takže až budu hodně na několik, já jsem mačkal Cčko, tak by to mělo být potišejší. Máš to hodněkrát Včko, by to mělo být hlasitější. Dobrá. Máme tady Acid Grid, stažený nástroj, který je z tohle toho rozhraní, když jsme na grid v Bitwigu. To necháme někdy úplně na příště, to je zase kapitola sama pro sebe. Ale pojďme si zkusit udělat nějaký jednoduchý housík třeba. Tak jo, takže já tady mám označení Bitgrid 1 a dám si přidat další instrument track. Tady pomocí toho pluska dole. Jo, jednu věc bych chtěl říct. Bitwig má výborný Bitwig má výborný jak se říká, drum machine zvuky. Začneme, ne, teď si přidáme kopáček, jako správně, každý správný hauzíku. Ten jmenuje se E-kick. Bych to chtěl hledat tady. Tam E, pomlčka. Mám tady E-clap, E-cowbell, E-kick, E-snare. Jsou to skvělý instrumenty, které fungují výborně a mají skvělý zvuk. Jo, dvojklikem jsem si udělal klip E-kicku a uděláme si tady třeba něco jako pom. Něco jako tohle. Play. Dobrý, já jsem sluchátka, abych slyšel, co taky tam hraje. OK, tady mi nehraje nic. Ukážem si jednu věc, jo, co se tady dá dělat. Já si takhle vezmu jednu notu, libovolnou, natáhnu si ji na celou dílku, těch čtyř barů.
Pojďme se podívat na sluhem. Super hit. Pojďme se podívat na jednu věc, a to jsou modulátory, jak vidíte tady na tom místě. Jo, vlastně, když přidáte jakýkoliv nástroj do toho instrument grillu, platí tady o tom i tady o tom, tak hrozně důležitý jsou tahle ikonka a tahle ikonka a tahle ikonka. Jo, vlastně i tahle. Tahle ta je i zapíná, vypíná tu věc. Tady pomocí tohle se vybírá vlastně v tom browseru ten nástroj. Tady tím se zapínají remote controls, jo, to znamená, do tohle se dá jít hrozně moc deep a uděláme to brzo, ale jen takový rychlej náhled. Tím se vlastně zapínají různý ovládání toho nástroje, jo. A tady pod tím je, jak se tomu tady říká, no, operators. A, no, modulators, teď se nejsem jistý. Modulátory, operátory. Jo, budou to, řekl bych, modulátory a operátory jsou potom v tom inspektoru. V oboje se projdeme rychle. Jo, tady pomocí těch plusek se přidává teda modulátor. Jich tady spousta, zase si to probereme někdy příště. Já vyberu v tuhle chvíli třeba tady LFO, já mám nejradši. Classic LFO, Beat LFO, já mám radši rád LFO, protože to znám z Eurorack moduláru. Takže pro mě jako je to tak nějak nejblíž, ty LFOčka. A LFO znamená Low Frequency Oscillator. To znamená něco, co osciluje, co se hýbe na nízké frekvenci. Kdyby se to hýbalo rychleji, tak se dostaneme do audio frekvence. Tohle je pomalá frekvence. Znamená, jestli to hýbe, tak viditelně. Já v tuhle chvíli si to můžu tady tou šipečkou takhle rozkliknout a nastavit si detaily, můžu to takhle zpomalit, jo. Můžu to takhle zrychlit, můžu nastavit tvar té křivky, jo, vidíte, stejně jako tady. Tady to znamená bipolar a unipolar, to je bipolární, unipolární, to znamená, že buď to jde, že jsme si představili, že to má nulovou nějakou hladinu, takže to osciluje jenom. Když by to bylo unipolární, tak to osciluje jenom vlastně nahoře v pozitivních hodnotách. Bipolární osciluje stejně jako nahoru, tak dolů. A tady ten symbol znamená, jak moc to osciluje. Jo, to je, když to stáhnu, tak to bude hýbat si malinko, že tam naplno, jak se to bude hýbat od zhora až dolů. Nechám teda bipolární, ať se to hýbe od zhora až dolů, ať se to hýbe takovýmhle tvarem, nebo ne, ať se to hýbe tímhle tvarem. To je úplně jedno v tuhle chvíli. Tady to taky změním. Jo? A to právě blbě. Tak jo, a v tuhle chvíli já se tady kliknu na ten modrou šipečku a můžu na jakoukoliv vlastně na jakoukoliv jakýkoliv to je ten potenciometr virtuální, si to můžu namapovat, jo. Takže já to vypnu. A když si pustíme to. Já jsem byl na tom kiku. Uděláme to samý tady vedle na to acidu. A klasik LFO. Cutoff, rezonance, to jsou ty, co se používají nejčastěji, jo? Tak je to žlutý, a co si to nastavuju. A už se mi takhle hýbe. Jo, můžete si vyzkoušet, co dělá, co hrát si s tím. Tohle je na Bitwigu ta nejúžasnější věc. Modulátory, jo. Co používám často další, například je Steps. Výborná věc. Jo, tady vidíme, jak nám to jede. Tak to jsou tyhle hodnoty. Já to nechám to být takhle. Jo, kliknu si sem na tu šipečku, je to žlutý. A třeba si nastavíme akcent. Jo, a teď nám to jede.
podle toho je toho vzoru. Dáme si další klip. A nebo udělám to takhle. Jo, už máme krásný esídek. Co bych chtěl říct, co je strašně důležitý a strašně skvělý nábytek, že mi takhle hraje nějaký ten MIDI kanál. A co já používám hrozně moc často. A je to fakt jako nejúžasnější věc na MIDIku. My tady můžeme použít takzvaný bounce in place. No, pojďme se podívat nejdřív na bounce. Když máš jenom bounce, tak já tady mám různý možnosti. Jo. Můžu tady, jak jsme si předtím říkali, pre-fader, post-fader. Znamená před neovlivněný tou hlasitostí toho faderu a těma efektama. To by bylo tady. To by bylo ještě před faderem i před efektama. Pak tady máme pre-fader. To by bylo po efektech, ale před tím faderem. Post-fader to znamená to, co leze ven. Po faderu, po efektech. A pak nějaký custom nastavení. A tady se můžeme nastavit, kdyby jsme tam měli hromadu nějakých efektů, tak tady se můžeme nastavit po kterém z těch efektů budeme brát ten zvuk, tam to bude jako renderovat, nahrávat, bouncovat. Pardon. Já tak mám 16 bit. Já s tím tak experimentuju různě. Já bych používal 32 bit vždycky. Ale bohužel spousta mých hardwareových mašin zvládá jenom 16 bit. Takže vlastně jsem tak jako rozpolcený, jako používat tu nejlepší kvalitu a neopoužívat tu, co pobírají moje mašiny, do kterých to chci ve finále loadovat. V tuhle chvíli, jako by u minulého videa jsem měl 32 nastavený, teďka mám nastavený 16 bit, jak vidíte. Jo, furt to měním, furt to zkouším, taky se učím, zjišťuju, co je lepší. Necháme 16 bit. Jo, a teď bych dal OK. Ne, custom, dáme pre-fader. OK. V tu chvíli jsem tady vytvořil další track. A tady máme vlastně bouncenutej, renderovaný, nahraný ve waveformě ten kopáček, jo. Kdybych já to tady teďka vypnul a spustil tohle. No ale to není to, co mě nejvíc baví, jo. Nejvíc mě baví to, že a použiju tohle ten druhý. Jo, a tohle vypnu. Mě baví ten bounce in place. Stačí udělat tohleto a v Bitwigu fungují takzvaný hybrid tracky. To znamená, že v tuhle chvíli to máme, tady máme jak ten náš e-kick v MIDI, jo. Ne, teď se nám vlastně, teď se nám z toho MIDI klipu se nám stala waveforma. Ale když já tady dvojkliknu, tak jsem zase zpátky, jo, ten kanál, ten track zůstává MIDI, jo. A já se tady můžu psát zase znova noty. Ale zároveň, když spustím tenhle ten audioklip, tak nám to v tom stejném tracku hraje to audio. Úžasná věc, kterou neumí žádný jiný hudební produkční program, co znám. Kdybych já teďka chtěl, poslední věc, řekneme rychle, tohle bude krátký video, protože já musím za chvíli do práce. Je 7:30 ráno, jak vidíte, já od 9 pracuju a ještě musím večer psa a tak. Takže, kdybych já chtěl z toho dělat něco jako track, chytím si třeba jedno, jestli chci tu waveformu, tak asi já to dělám tak, že si takhle potáhnu a přetáhnu si sem do toho arrangeru. Ale jde to dělat jinak, protože tady máme spuštěný ten mini clip view. Jo, mimochodem pomocí shift a scroll myši se posouváte doprava, doleva, tady v tom arrangeru. Tak, takže vlastně já tady vidím ten malinký
clip launcher, takže se můžu vzít třeba tuhletu waveformu. Takhle si to odzoomuju. A takhle si ji natáhnu, třeba sem. Tady si nastavím, co se mi bude všechno zoomovat. Tady spustím ten loop, aby to loopovalo. Ještě důležitá věc je, tady máme ty šedý ikonky, to znamená, teď nám hraje jenom clip launcher. Ne, my chceme, aby hrál arranger, to znamená zmáčknout tohle, a teď nám hraje celý arranger, to znamená dohrát jenom tenhle ten e-kick. Jo? A třeba takhle přetáhnu ten acid. A už tam tady dělá nějaký vývoj. Kdybych já tady udělal jiný, jo, teď tam skončilo, protože to nepokračuje a zase to tady začne. Kdybych já tady měl jiný klip. Nevíte co, já musím jít menší psa do práce, takže budem pokračovat příště. Ale tady máte takový jakoby crash course MIDI 101 v Bitwigu. Tak jo, díky za pozornost a čau.